Dobrý den, dnes jsem si pro vás připravil tuto zbytečnou recenzi ponorné pily od Festoolu. Je to TS75, takže 75 prořez. Minule jste mohli vidět recenzi ponorné pily od Parksidu, takže jdeme mílovými kroky. Takže nevážně, tady to je moje pila, tam tu jsem měl půjčenou. Tady ten kus mám od roku 2008, pak vám ukážu štítek. Ta pila byla vlastně první, kterou jsem si koupil, jakoby pořádná pila do dílny. Vydržela až doteď, nic se nikde na ní nepodělalo, všechno funguje naprosto perfektně. A jelikož to byl klenot v mé dílně, tak jsem se o ní i tak staral, takže ani nevypadá, že ji někdo používal. Ne, nějaký známky o šoupání tam někde jsou, ale opravdu jsem se o ní staral dobře, takže podle toho i vypadá. Co dneska uvidíte, máme tady kotouč na lamino, takže zkusíme říznout s tím lamino. Pak tady máme pantera, takže řízneme podélně kus tady buku, má skoro 5 cm, takže to řízneme. A pak tady máme univerzál, takže nějaký příční řez vyzkoušíme. A samozřejmě vyzkoušíme i zanoření. A to bude asi tak všechno. Takže zbytečná recenze. Pojďte se na to podívat. Takže máme tady 14-stovku lištu. Použijeme svěrku pro upevnění. A použijeme i můj oblíbený úhlový doraz, aby jsme nemuseli řešit pravý úhel. Tenhle ten úhlový doraz, to je fakt super věc. Přikotví se k liště. Dorazíme, máme pravý úhel, můžeme řezat. Ještě upevníme samozřejmě. Takže zde vidíte stupnici prořezu, nemáme rozděleno s lištou nebo bez lišty. Deska má 4 cm, lišta 5 mm, takže si dáme 5,5 cm prořez. Vždycky se takhle zamáčkne, jsou tam zoubky. Když pustíte, tak to pak takhle vyleze a pak se zarazí. Takže 5,5 dáme a jdem to říznout. Že vezmeme to na jeden zátah, nic jsme neoblepovali, rovnou do toho zařízneme a podíváme se, jak bude vypadat kvalita řezu. Kotouč na lamino máme, tak uvidíte. Že můžete vidět úplně dokonalý čistý řez. Takže teďka pohled ze zhora, jak to vypadá. Asi nemá smysl nějak moc komentovat. Prostě perfektní. Teď se zanoříme a řízneme to někde od půlky. Použiju tady ten doraz, co je součástí pily, nasadím ho na lištu. Používám ho kvůli tomu, aby se mi to nehlo směrem dozadu, aby mě to nepokopalo. Takže pevníme, začneme někde tady. Připojíme vysavač a jdem to říznout. Že opět vidíte zblízka, není tomu vůbec co vytknout. Takže teď tu máme vzorek trošku horšího lamina a zkusíme to taky říznout, jaký bude výsledek. Horšího myslím v kvalitě toho zpracování, to znamená, že ta horní vrstva je prostě mnohem tenčí a bude náchylnější na otřepení. Že jak vidíte, tohle už taková pecka není. Takže vyřešíme to před řezem a řízneme to ještě jednou. Teď jsme si přenastavili loupku prořezu
na 8 mm, takže 3 mm nám budou zajíždět do lamina a budeme řezat z druhé strany jako předřez, to znamená tady odsud. Pak si přenastavíme hloubku prořezu skrz a vezmeme to ještě jednou tady odsud. Takže jdem na to. Tak a tady máme výsledek, naprosto dokonalý řez, úplně čistý, jako z formátky s předřezem, bomba. Teď si ukážeme výměnu kotouče, dáme si tam Pantera. Z druhé strany tady máme schovaný imbus. Zanoříme pilu. Tímto způsobem máme zaaretováno. V této poloze i kotouče zaaretovaný. Takže povolíme. Jdeme na ten podélní řez. Nebude to nikterak zrychlené. Uvidíte, jak to ve skutečnosti řeže. Tady vidíme výsledek našeho řezání. Tady to, takhle to je. Takhle to patří k sobě. Ne, takhle to patří k sobě. Nebo takhle. Takhle to patří k sobě. Můžete si prohlédnout, co jsme uřízli, jak to vypadá. Je to rychlý řez, takže ta kvalita se tam za stolik neřeší. Já jsem to používal třeba i na osámování, takže úplně v pohodě. Je to necelých, jak jsem říkal, 5 cm. Takže jsme udělali další výměnu kotouče a máme tam univerzální kotouč 36 zuby a řízneme to příčně. Máme výsledek, je skoro skrz to vidět, teda si to vidíte, to žiletka, krásně čistá. Můžeme zkontrolovat i kolmost, ale to by bylo smutný, kdyby tohle neřezalo kolmě. Teď si to ještě pro srandu řízneme pod 45. Můžete vidět, nečekaně sedí. Tady se můžete podívat na oba řezy spolu. Super, prostě bomba. Ještě se podíváme na pilu zblízka. Krásně nám jezdí na liště. To je super. Tady máme štelování vůle. Že mám to natěsno tak, aby se téměř nehla, ale ne tak, aby dřela. Tady máme nastavení hloubky, jak už jsem říkal, musí se zamáčknout, pak vyskočí požadovaná hloubka, není rozděleno s lištou bez lišty. Na obou stranách máme tady šrouby pro naklonění. Zde máme pojistku pro zanoření, po zmáčknutí jde dolů. Samozřejmě, když není zmáčknutá pojistka, nejde zmáčknout ani spoušť. Plynulá regulace otáček, síťový adaptér.
a odsávání. Asi klasika. Můžeme se podívat na pilu, jak se hýbe. Nehýbe. Je úplně pevná. Není tam slyšet ani žádný cvakání. Nic. Slyšíte? Nic. Takže jako vždy, pár slov závěrem. Na začátku jsem říkal zbytečná recenze. Něco na tom asi bude, nevím, co tý pile vytknout. Asi to, že je fakt strašně těžká. Nebo já jsem slabý, nevím. Nebo tu pilu mám moc rád. Ne, vážně, myslím si, že je to jedna z nejuniverzálnějších pil. Dá se použít úplně na všechno. Od hrubý tesařiny až po stolařinu a lamino. Dá se s ní dělat úplně cokoliv. Vydrží neskutečně dlouho. Nikdy jsem s ní nic neřešil vůbec, prostě tak, jak je. Furt řeže stejně. Nic, prostě jediný kotouče jsem kupoval nový, teda když jsem je zničil časem už. No, takže ano, mám tuhle tu pilu rád. Jak jsem říkal, 2008 nebo 2009, nevím, teďka bych kecal, od kdy mám přesně, to je rok výroby, ale myslím si, že nikde se neválila dlouho na skladě. A když si řekneme, kolik to stojí, a řekneme si, za co jsme ty peníze dali. Já si myslím, že jsem je dal za kvalitu, preciznost a za výdrž. Jo? Takže za mě fakt takový, jak bych to nazval, etalon mezi pilami. Nevím, co si o tom myslíte vy. Napište mi to do komentářů. Díky a zase někdy příště.